Takže čaute lidi, já vlastně tam měl videa ze hry Build Way 2. Je to český lokální server. Připojíme. Jmenuji se Spartacus. No, začítej. A ráty tady jsou kolem 100, jak na MG, tak na Brod. Jak na MG, teda tak na X. Jaký lidi tady jsou, no. A nejdřív ukážu shopy, tam vzady, skillu, ty asi už budou hotový, já nevím ještě. Tam to teda ukážu. Takže tady vidíte, platy želtné brnění, platy brandy. Všechno plus 5, kromě tohohle brnění a tohohle. Srám. Tady šamán, brnění. Doplňky, ty jsou taky plus 5 všechny. Zbraně taky plus 5 všechny. Poboručné taky plus 5. Zvony taky plus 5. Všechny. Ty vejře. Díky a luky taky plus 5. Noví učitelé. Takhle vypadají. To se mi strašně líbí. Tady u té kolety můžete dělat štíty, křídla, ale to musíte mít tyhle ty, no, ukážu, že to tady mám zrovna. Tak nemám, tak vám to neukážu. Kovář taky se mi líbí. Obchodnice, kameny. Kameny jsou teda plus 3. Všechny. A dají se jedině vylepšovat přestem. U kováře anebo přestem. Přes použijeme tady kameny. Tady je Railway, speciální předměty. Zelený elixír, portorový elixír, růžový elixír, auzurový elixír, hladinová medaile, to teda nevím co na co je, koňská medaile, stejně museli dropovat po Pičingungu, kámen duše, tohle nevím na co je, pláště, rukavice zlodějské, medaile štěstí, žile dračího boha, útok dračího boha, inteligence dračího boha a obrat. Zbrana dračího boha, kritický a pronikavý zásah, útok teda, příručka kamenů, propustka, maska emocí, 2, nějaká, nevím, větrné boty, prsten vard a kouzelná krabice, teda nevím, co je. Tak, bonusy, Levisův prsten, Thorův prsten a Eskův prsten, to nevím, na co je, zlatý prsten, ten je k ničemu, fazu lezeň, reset vlastního těla,
10 schopností, uranutá věc, požehnaná věc, začarovaná věc, začarovaný předmět, zesílit předmět a pečet, který je za 300 teda. Chodí mapa ještě, tady je mapa od 90 tajemné. Katakomby, ďábly katakomby, tady banka, tady si dáte pin, jaký chcete, jako sklad ještě vám ukážu. U opilce teda nic není. Tady teda nevím, co tady je. Jo, tady jsou účesy pro válečníky. Tak, a tady to jsou úplně nový, ty jsem ještě ani já nevyzkoušel, ty vyzkouším. Ho můžu koupit. Aha, jsou tyhle ty. Jak to známe. Skladník. Koupit pruty, že jo. Tady jako prázdný list, no, protože tady. Tady můžete kupovat přes Item Shop věci a můžete si je tady vyzvednout. Tady má brána, to asi znáte někdo z jiných serverů. Lampy taky znáte. No, a to je asi všechno k tomuhle gameplay ze serveru. Tak se mějte a díky.